Takže ahoj lidi, chtěla bych vás přivítat u hry Legie. Je to jenom česká hra, je to RPG hra. Vidíte, že je to z první osoby. Uděláme pár kolů a to bude vlastně ukázka hry. Link k stažení dám, odkaz ke stažení dám. A co bych vám téhle hře řekl? Je to česká hra a je to docela dobrodružná a hodně na přemýšlení. Ukážu vám dokonce, kdybyste si to chtěl někdo zahrát, jak se dostat z hradeb, odtud z hradu. A hlavně z téhle hospody, protože tady to je většinou nádlouho. A když mi tam nepůjde slyšet, tak mě omluvte, jsem nemocný. Teďka naplním korbely, protože tam budou něco říkat o dolu, tak o ním budu muset nosit, a než abych furt chodil zpátky, tak si to načepuju teďka. Bych vás neotravoval furt chození tam a zpátky, ale to hra tak na relax. A hops, máme to a ještě počkám vypije 3 on 1, takže potřebujeme, teďka bude konečné. Takhle, tady takhle si s ním promluvíme. Bude chtít korbel, tady taky. Takhle. A co uděláme, tak to bude teď, že no, on tam něco řekne. Prostě, že je to jenom česká hra, udělali to Češi a tady si to číst, můžete si to číst, já to když tak budu pomalej mačkat, koho to zajímá. Tak a tady dáme další. To je zajímavé, že tam prostě není zvuk, jak s těma lidma mluvíte, to mě docela trošku zklamalo, ale je znát, že je to prostě jenom česká hra. Kole, počkejte, ještě ne. Ještě tady budeme muset dát korbely sem. Takže to jsou první 2 úkoly, co máme hotové. Ukážu jenom 3 vlastně, no možná ukážu i další věci, co se stane. Můžete to být i drzí na něj, ale já nechci se dostat do problému, aby mi vyhodil z práce. To budu překlikávat, číst nemusíte, koho to zajímá, tak ať si to stopne, tak což. Jsme venku a tady u něj si můžete sehnat práci, já jsem to zatím nedokázal. Přišel jsem jenom pozdravit, to jenom. No takhle možná, jak takhle vemete tohle a tady jak hodně lidí, tady jsem se taky zasek, přemýšlel jsem na tom 2 hodiny a tady jak vidíte, jak tady je páchnoucí tady tohle, tak to vemete tímhle a tady máte zhnilé to, no víte co, no zelí a tady s ním třeba promluvíte. No, tady něco, já to budu překlikávat, to si nevšímejte. A dáme jí chleba, no něco řekne. A teďka vám ukážu, jak se dostat z hradu, takhle, to po něm hodíte. Je to zajímavé, že to přiletne takhle z vrchu vlastně, že to nepřiletne prostě rovně, že to je taky divné docela. No a tady vlastně vyjdeme, jsme v lese vlastně. Jestli chcete, tak napište do komentářů, udělám toho více. Budu si instalovat s tím, že tady vlastně s ním promluvíme. Teďka musíme jít rychle pryč pro lano. Takže tady se to docela takhle to přepnu, abych nezdržoval nějakýma těma pitomostma. Tady půjdu, tady,
Tady vidíte tu obchodní, můžete si u něj koupit víno, tabák a louč. Chci si něco koupit, tady lano, jasně. Přemluvíme ho. Můžete jako s nima smlouvat, jako to hodně her nebývá. Rychle poběžíme, ale teďka nevím, co dělat, protože on vlastně, nebudu vám to říkat, on tam, myslím, že už leží. Ukažte. Jo, už je mrtvý. Teďka nevím, jestli to vidíte, že tady můžu klíkat, on se to potopí. Divné docela. Tady jak půjdu, tak tady vlastně důl, do něj nepůjdu, protože tam je čeká zkáza, takže abych neumřel náhodou. Tady zaklepeme.